Lidi, toto je náš vlog. Boďu vlog, kauzu černého bimbáska. A máme vlog u spáleného mlýnu. Jo, man, what's up, bro, já se napojím pozdravit. Zdravím všichni mé fanoušky. Chtěl bych poděkovat, že za chvíli dostanem 1000 zhlédnutí na mém kanále, což je neuvěřitelný. Jo. A toto dneska přelezem. Podíváme se, co je v tom spáleném mlýně. A tady jsme přijeli na našich superbajkách. A tady vidíte okolí, Bobrava, Bobříci. A já si myslím, že jdeme na to. Minecraft. Kamo, je to fakt jako úplně úžasný, hle. Já nevím, jo. Co tomu mám tady říct. Dveře. Tam je to jako, kolo. No tam je kolo, no. Pavučiny všude. Mě zajímá se za těma dveřma, já se tam jako, že bojím jít, no. No, radši ne. No, jako, nechce, jako mám už ten YouTube dostat dobře rozjetej, takže nechci to. Jo. Nechci přijít o mé YouTube money, no. Jako tam jsou schody dolů. To fakt líbový, no. Jako fakt to tady vypadá dobře. To kolo bych si vzal na moje kolo. No. OK, takže jdeme ještě dál. Takže... Vzduř. Tak jsme tady, dál, zase. Kámo, mě fakt zajímá, co tam dolů. Tady jsou ty schody, no. Podle mě... Tady končí už zeď. Co tady mohlo tak být? No. Plot, krásné. Jako, fakt to tady vypadá úplně líbec. Jako, co by mohlo být to, ale tady, v této místnosti. Palírna. No jasný. A nebylo tady to, takový to kolo, jak se to točí? Nožírna. Ne, to asi nebylo, že? Okej, okay, no. Takže okay, tak asi, už asi jdeme radši asi pryč. Jdeme, no, jako, protože... Aby nebyl protože problém. Z druhé strany to je obydlený trošku, takže ano. My se jakože trochu bojíme, jo. Aby nás nevidli. Jo, takže padáme, jo? Jo. Tak jdu. Nic? Ne, my jsme se jenom tam dívali. No my jsme se tam chtěli jenom podívat, já jsem se jenom tak nazvedl. No nic, právě, že jsme se nedívali. OK lidi, právě nás zavolali ochranku, to tam už to nejde vidět. Takže jak bývá to řekl, jo? Paťa, ten kameraman je takový trošičku... Buclatej? No, ne buclatej, ale prostě není štíhlej, jo? Není štíhlej. Jo. Takže jsem mu tam musel dát kolo, aby to přelezl. A jak lezl zpátky, tak to vypadalo, že prostě, že tam lezeme, jo? A Vojzova psinka přišli a no seřvali nás, no prostě. Ale to bude dobrý. To bude dobrý. Do vězení nejdem, takže jo. By to mělo být dobrý. Možná někdy, ano, příště. Už jsme v podmínce. Jo. Takže, taky, jako abyste s váma rozloučil, no, jako fakt je to tady krásný, jo, hele. Fakt. Louka. Jeli jsme semka tak kolik? A hoďku. No. Ale tak jeli jsme ale trochu dlouhší trasu. Trasou, no. OK, tak no. Já bych se s váma rozloučil a u dalšího videjka čus! Zdur!